Vítáme vás u sledování magazínu TV Medicína. V dnešním díle se podíváme na lázeňskou péči v Teplicích nad Bečvou. Tam se zaměřují zejména na rehabilitaci oběhového a nervového systému, pohybového aparátu i wellness pobyty. Klientům zde pomáhají i se složitou administrativou při vyřizování lázeňského pobytu. Patří k nejstarším lázním na Moravě. Jejich původ sahá až do poloviny 16. století. Lázně Teplice nad Bečvou se rozkládají na území stejnojmenného města a hranic v Olomouckém kraji. Každoročně se zde jezdí léčit až 9,5 tisíce pacientů. Léčíme nejen kardiovaskulární onemocnění, tedy nemoci srdíčka, nemoci cév, ale také pohybový aparát, léčíme nervová onemocnění, léčíme, pomáháme také onkologickým pacientům, máme tady i časnou pooperační péči, a to nejen pro dospělé, léčíme také děti, máme tady dětskou léčebnu, takže léčíme děti od 1,5 roku věku. Podřep, natažené paže a přitahujeme ruce ke stehnům, zabereme bříško do sebe, zpevníme tak střed těla. Nejdůležitější procedurou našich lázní je koupel v našem přírodním léčivém zdroji, což je uhličitá kyselka s velmi vysokým obsahem oxidu uhličitého CO2. Tu podáváme v vanových koupelích, případně v suchém uhličitém bazénu. Přímo pod lázeňskými budovami se nachází rozsáhlý jeskynní systém a právě tam vyvěrá léčivá zázračná voda. Dále samozřejmě stěžejním léčebným prostředkem je potom rehabilitace, ať už individuální, skupinová, cvičení v bazénu, cvičení s fyzioterapeutem. Podáváme celou řadu masáží, termoterapii, zábalů a samozřejmě také venkovní aktivity, jako jsou Nordic Walking a podobně. Cvičí na Motrenu, je to vlastně šlapací kolo s menším převodem, takže zvládne, i když nemá v koleni ten správný úhel pro obyčejné kolo. Tak já už jsem tady v těch lázních podruhý, byl jsem s prvním kolenem před 2,5 rokama. Teďka jsem byl na operaci v Přerově opět a přišel jsem sem zpátky do lázní, protože jsou tady velice spokojený a mám tady veškerou péči. Tak, paní Štěchová, dobrý den. O své klienty tady pečují v rámci celkem 6 lázeňských budov. Lázně aktuálně disponují 470 lůžky, máme několik budov, většinou jsou to služby pod jednou střechou, ať už tady v krásné budově Lázeňského domu Janáček, dále máme Lázeňský dům Moravan, kam prioritně zveme samopláteckou klientelu, je to krásná secesní budova, máme dependanci Praha, která nabízí luxusní ubytování ve funkcionalistické vile, opravdu nádherný architektonický skvost. A samozřejmě je naše veselá dětská léčebna vyvedena v duhových barvách, tak aby se dětem tam líbila. V rámci péče o klienty si v lázních zakládají i na zjednodušení administrativy pro jejich příchod. Praxe nám ukazuje, že ani praktický lékař, ani ambulantní specialista nemají tolik kapacit k tomu, aby vyplňovali návrhy, a klient tápe a nemá pomoc. Na našich webových stránkách www.lázně.snadno jsme jim připravili jednoduchý formulář pro vyplnění žádosti. Následně my vše zpracujeme rychle, bezpečně, odborně jim vyplníme návrh, kterým přes tu aplikaci vlastně pošleme, a klient už potom jen návrh převezme, vytiskne a nechá si potvrdit razítkem u praktického lékaře a předá návrh ke schválení zdravotní pojišťovně. Po vyplnění se klientovi ukáže 16-místní kód a pod tímto kódem se může do té aplikace kdykoliv přihlásit a vidí, v jaké fázi ta jeho žádost je. Volný čas mohou klienti lázní trávit v příjemném prostředí, kterým protéká řeka Bečva, lemovaná kopci Hůrka a Maleník. Je to místo jako stvořené pro procházky přírodou a pobyt na čerstvém vzduchu. TV Medicína pokračuje rozhovorem ve studiu, ve kterém už vítám primářku lázeňské léčebně rehabilitační péče Gabrielu Hanslianovou. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Paní primářko, v předchozím příspěvku jsme viděli, co Lázně Teplice nad Bečvou nabízí. Pojďme ale říct našim divákům, jaký je proces přijetí do vašich lázní, co tomu předchází? Obvykle by lázně měl doporučit specialista, to znamená nějaký odborník,
a pak návrh vypisuje praktický lékař. Podle od nového roku se pojišťovny snažily tady tuto cestu pacientům zjednodušit a může jak vypsat praktický lékař, tak i ten odborník. Ale vždycky ten nápad poslat pacienta léčit do lázní by měl vzejít od toho odborníka. Jelikož ten proces je složitý, tak my jsme se rozhodli, že našim pacientům trošičku pomůžeme a pomáháme jim vlastně vytvořit ten návrh léčebně rehabilitační péče, který je formulář vlastně, který se vyplní, tam se napíše jméno, příjmení, diagnoza pacienta a tento návrh je pak zaslán na pojišťovnu. Na pojišťovně revizní lékař zhodnotí, zda pacient skutečně má nárok na tuto péči, no a pak je tento návrh zaslán do místa, které si pacient zvolil ke svému pobytu. Paní primářko, dostanou se k vám i lidé, kteří si chtějí takzvaně ty lázně zaplatit, to znamená samoplatci? Určitě i to je cestou. Pacienti, kteří z nějakého důvodu nesplní podmínky, které jsou dané pojišťovnou, mohou si tento pobyt kompletně zaplatit. Jak dlouhý pobyt u vás je doporučován? Je to různé u různých diagnóz nebo pacientů? Pokud klient přijíždí přes pojišťovnu, pobyt trvá 28 dní, u některých diagnóz 21 dní. Co se týče samopláteckých pobytů, doporučujeme minimálně týden, protože to je doba, kdy s tím klientem můžeme něco začít dělat. Když přijedou klienti do vašich lázní, mají určenou diagnózu nebo nějaké požadavky, když je to samoplátce, projdou asi lékařem a lékař jim navrhne procedury. Je to tak? Určitě. Vždycky, když přijdete do lázní, jste přijata lázeňským lékařem. To vyšetření je jako každé jiné, u každého jiného lékaře, takže si vás poslechne, odebere takzvanou anamnézu, vyšetří si vás a nedbáme až na tu diagnózu, co máme na papíře, ale vždycky se snažíme ten léčebný pobyt přizpůsobit klientovi takzvaně na míru. Umíte se postarat i o klienty, kteří třeba mají diety nebo nějaké specifické potřeby? To určitě u nás není problém, protože ten dietní režim k tomu léčení patří. Jsme kardiovaskulární lázně, takže naše dieta klasická je taková ta nízkocholesterolová, ale jsme schopni se postarat i o pacienty, kteří mají bezlepkovou dietu, žlučníkovou dietu, v podstatě kteroukoliv si vzpomenete. Pojďme ještě, paní primářko, říct našim divákům, jak je to s financováním lázeňské péče. Jsou i třeba některé procedury nebo některé úkony, které si musí zaplatit i takový pacient, kterého posílá lékař a hradí mu ten pobyt pojišťovna? My se snažíme vždycky klientům ten pobyt nabídnout tak, aby na něho nemuseli doplácet na to léčení. Takže většinou podle potřeb pacienta určíme, které procedury klient vyžaduje. Pokud chce třeba více masáží, není problém si pak dokoupit. Jakou máte kapacitu ve vašich lázních a která část roku je nejoblíbenější? Kapacita v současné době je asi 300 lůžek, no a nejoblíbenější jsou měsíce od května asi do října. To je opravdu krásné období v Teplickém parku, které klienti velmi rádi využívají k procházkám a je to takové doplnění vlastně té léčby, tu péči o to duši. Z vaší praxe, když se podíváte pár let zpátky, vracejí se vám někteří pacienti s tím, že se jim tam líbí nejen péče, ale i to okolí? Je spoustu klientů, kteří se k nám rádi vracejí, protože jsme takové netypické lázně a my nemáme kolonádu, my máme opravdu ten nádherný park, který vyzývá k těm procházkám a to prostředí je tam opravdu kouzelné. Můžete navštívit Zbrašovské aragonitové jeskyně nebo nejhlubší zatopenou propast na světě. To asi spousta nebo málo kdo ví. A pojďme se také podívat do budoucna. Co plánujete pro lázně, abyste měli stále přísun buď staronových, anebo nových klientů? V příštím roce bychom chtěli modernizovat náš celou elektroléčbu, chtěli bychom pořídit nové cvičební stroje pro starší pacienty, které jim dopomáhají pomocí pneumatického zařízení a chtěli bychom určitě pokračovat ve virtuální realitě, kterou začínáme rozjíždět. Paní primářko, já vám děkuji za rozhovor a vám za pozornost. Dnešní Medicína končí, na viděnou u dalšího tématu.